Mám v plánu se podívat na Nobody, no, velmi brzy. To je. Žádná prosba. Takže tady s nima je to finito. Děkuju Venco za tu pajdu ještě jednou. Ale to už bylo dávno, já už jsem zapomněl. Lehošky prodá lístky do autu arény, předražený, předražený. Je to dobrý, Miley, no, je to dobrý. Spojám, skočím ještě za Zachym, jestli něco pro mě nemá. A mají Summer Car, nedopadlo. To je zmrdovská hra, já to opravdu, já to okamžitě musím dát pryč. Tady ten wallpaper. Počkáte, já si dám rumíky taky na quick slot. Tak nemusím pořád přepínat. Tak to udělám prostě jenom takhle, napiju se rychle a paráda. No budu doufat, že Anatolij příští den tam bude mít tu truhlu už. Budu v to doufat. Nobody, no, se Saulem Goodmanem. Bob Odenkirk. Jeho cápkovi, který bývalý veterán, který se neumí postarat o rodinu, protože je vykradou. A on byl posraný. Tak si uvědomí, že nechce být budíš k ničemu v rodině. A jde po těch zlodějích. Nebo něco takového. Koukám na Ich bin ein Gamer behind the scenes. Oni jsou Ich bin ein Gamer behind the scenes? Oni vyšli behind the scenes přímo s námi? To ani nevím, že vyšlo behind the scenes, ty vole, na to bychom se měli podívat, chat. Tak na to bychom se měli podívat. Na to bychom měli tvrdě zareagovat, si myslím. Je to na začátku v Ich bin ein Gamer 7, jo, takhle. Čekat, ještě ten Tondu vyslechnout. Uvidíme, co chtějí. Dobrý. Tak, ještě Zachy, jestli nemá úkol. Nebo Jenkins. Poukazky na jídlo nemám, pláštěnky taky ne. Dáme mu kombuchu. Masakr na hlaváku. Dám mu 60 korun. Tady máš kombuchu. Nákupní vozík nemám. Tady máš 60, důvěra. Kurva, proč nemáš tu truhlu na prodej radši? Vychval mě před kardinálem. To už nepotřebuju. Tak získáme drahou láhev, kvalitní vodka, to je dobré. Ty vole. To je dobré získat drahé láhve, to se hodí. To se hodí. Dáme mu kombuchu. Ale už jich moc nemám. Drahá láhev, to je dobré, to vám dá... Dobré, dobré, začínáš se motat. No, I don't think so, musíme jí nakoupit kombuchy. Pro všechny, Ondrej, pro všechny. Pro všechny, takže tady už nic, no, Jenkins jenom mi může dát nějaký lahvinky vzácný, což je docela dobrý. Ale nikdo... Vozík měl ten tapek, já to jako nepotřebuju už vyloženě, já to nepotřebuju. Říš se? Důvěra. Tady už nic. Skoky, já jsem jí dostal od kamaráda Chonkrse ze Spicy Munchies. Můžeš se mu ozvat. Spicy Munchies. Jedl si ty Doritos, ty pálivý čipsy. Jako myslíš tu s Carolina Reaperem? Nebo myslíš Doritos jako obyčejné Doritos? Myslíš takovou tu pálivou s Carolina Reaper? Uzradíme. Nebo co myslíš? No, já už teď jako potřebuju vyložit jenom tu historickou truhlu asi. Abych se mohl posunout trošku dál. A ještě s tím Tondou tam musíme pokecat. Už mám zas moc věcí. 117 kávesů, ty vole. No jo. Samý sračky. Tak, jdeme se podívat, jestli zas nepotřebuje rádio. Tam ten cápek. Rentier.
bych chtěl vyhrát Rankiera. To je příjemná hudba. Better Call Saul jsem neviděl všechny díly, ale Breaking Bad jsem samozřejmě viděl všechno hned, jak to vycházelo, tak jsem to žral a fetoval pořádně. Nejlepší seriál všech dob. Kde nemá nikdo tu historickou truhlu do prdele. Ta historická truhla mě fakt sere. Přejete si. Nechce mrtvou kočku, jo? Tabatěrka, šperk, staré rádio. Jak dupou králíci. A o kšeftování ještě můžeme mluvit. Kšeftování se mi navýšilo o 1000, to je dobrý, to je dobrý. Doritos Flaming Hot, to se nedá srovnávat, hele. Koky, to se nedá srovnávat, ta pálivost Doritos a té papričky, co jsem měl. Rychlejší těžba, no. Rychlejší těžba, Vorku. Přesně o kolik, to ti neřeknu. Co musím mít, abych měl větších zelených políček. Vylepšovat si level v té dané oblasti a potom ještě kupovat upgradey na to. Od bezdomovců. Kde máme roušku? Kde je ta rouška? Tak si dejte na hubu. Prosím? Dejte si nebo blížte. Na hubu. Mám si jí dát na hubu? Tak si vystupte, volám. Co? Melody, díky strašně moc za tu pajdu. Díky strašně moc. Možná zahraju remake toho Gothica, no já jsem Gothica nikdy v mém životě nehrál, takže... Možná ten remake bude čas na to si to zahrát. Díky Melody za tu pajdu, děkuju převelice ještě jednou, velice cením. Velice cením, tak jdeme koupit pikomajstra. Nějaký ty rituály dneska večer asi budou. Pro jistotku ještě. Já bych fakt chtěl mít všechny perky, ale teď už asi všechny nemůžu mít, když jsem špatně s Brunem, ale možná mě někdo ještě udobří, uvidíme. Naschle. Tak, ještě jdeme za Karimem, jestli nechce pikou. Co je? Ty vole, nikdo nechce piko najednou. Bohem. Ne, naschle. Čau, kde jsi vzal 10k? Těžce jsem je vyžebral. Raduzi, no, děkuju za 2 měsíce. Díky Radus za 2 měsíce mezi námi, díky šéfe, Demon Souls, jo. I don't think so. No. Už nikdo nechce piko. Co? Jak moc si kýšíš na plodu 7? No hodně, protože tam dabuju. Budu tam mít svoji postavu a budu ji i já sám dabovat, takže bych řekl, že jazda. On chce piko, super, takže už jenom jednou. Já už nemám piko, jo? Už potřebuji jenom jedno, abych se naučil masochistu. Takže potom ještě jedno piko a furgrima ještě potřebuju vlastně. Já už nemám tu izolačku, myslím. Nemám ty izolepy už. Musím za Montym něco nakoupit. Ne. Chmaták. Já potřebuji aspoň ten perk. Potřebuji hlavně toho chmatáka na 60 cenu. To je to, co potřebuji. Tak, podíváme se, jestli není novej kšeft. U Antona. U Bonda, dobře. 3 autorádia prodáme rovnou. Plus 3 důvěra, nice. Pašerák 2 je 90, dobrý. Dobrý, to půjde, chat. Jo, já nemám ty kombuchy, já jsem idiot. Čest. Ve skladě k značkový elektroniky. Kurva, ten Bruno, já ho fakt potřebuju. Tak jdeme na vloupačku, no vlastně ne, protože my nemáme krádež a Bruno pořád se mnou nemluví ještě.
Bruno pořád ještě se mnou nemluví, ty vole, kurva, jak si s přátelím toho Bruna? Irské pivo, odhodlání plus 8, dobré. Nevím, jak si zachráním toho Bruna, já jsem neměl spolupracovat s tou policií, i teď už vím, že to byla chyba, do prdele. Můžeme dělat ještě satanistický rituály pro Martyho, aby mi něco naučil, nějaké typy na přežití zimy. Teplé oblečení, asi nic jiného ti nezbývá. Dorime. Na, dorime. Ty vole, já mám 10 000, to je poprvé. Poprvé, co mám přes 10k, děkuju Raduzi za 2 měsíce a Melody za 2 fajtu, děkuju. Dur, tak tohle to je nejlepší ochrana pro kým raz účet. Tohle to je nejlepší ochrana. Satanistický rituály. Doporučuji. Dorime. Amenu. Lačire. Kurva, já jsem idiot. Dáme to ještě jednu a doufám, že ten Marty, satanista hlavní, už se mnou bude mluvit. Nechce tady spadnout radši truhlice, legendární. Potřebuju truhlici. Pusť ameno, já umřu mezi tím. Kažte. Ameno. Lanciremo. Dorime. Ameno. Comandare impero vi ameno. Dimere. Manciremo. Ameno. Ameno, ne dorime, kurva. Ani item, potřebuji prostě dělat ty rituály. Ameno, shut the fuck up. Tak. Ráno, ráníčko. Servus. Tak ještě nemám u Furgrima nic, potřebuji další piko. Potřebujeme další piko. Tak, ráno, ráníčko, už by se mělo všechno otevírat. Počkej, jak to, že mu nemůžu dát piko, když ještě mám piko? Já doslova ještě mám piko a proč to Karimovi nemůžu dát? Že já mám piko, ale proč ho nemůžu dát tomu Karimovi? Aha, už to jde. Yes, můžu se naučit masochistů. Pokud si byt dostávají, dostavují se pocity blaženosti, inkasování ran během boje obnovuje morálku. Maras, a co ta Ilona? Ilona nikdy nemaká doslova. Piko? Tak asi nepiko. Za pikolou, před pikolou nikdo nesmí stát. Měl jsi nikdy peří? Ne. Prosím? Ať šmakuje, pán pikař. Ať šmakuje, tak, má už Anatoly otevřeno. Už bych mohl jít na tu krádež ještě.
bych měl jít na tu krádež. No jo, dobře, tak co? Tak a koupím si za 8000 ty kalhoty. Nebo nějaký boty, já jsem snad neviděl ještě... Jsem snad ještě neviděl legendary boty, červené. Legendary boty jsem ještě neviděl, rozumíš po polsky? Tak. Chceš něco? Rozumím, ale nemluvím. Bombuchy taky se ženu, no. Ale já chci, aby každý přišel na stream a viděl, že mám 10 000, že jsem frajer, chápete? Co chceš? Spadne třeba z legendární ramen. Rameno na mikrofon, no to bych potřeboval, furt mi to padá ta sračka. Takže to už máme, potřebujeme ještě nějaký ty izolačky, to koupíme od Monťáka. To koupíme od Monťáka, kde je ta krádež? Někde tady. Máš absťák. Já už tam nemusím vlastně. Dobrý. Někde tady by to mělo být ta vykrádačka. Má být garáž, ne vlastně? Tak co vykrádáme? Už je mi to jasné. Ty vole, tady je věcí, tady je lidí. Střední. Samé sračky. Co chceš, Moroušek? Kde se to schovává, ty věci? Značková elektronika. Já fakt na to podle mě musím mít úkol. Držubu. Nějaký drobáček by nebyl. Kurva! Já jsem idiot! No nic, tak se vyseru aspoň. Ach jo. Unlucky chat, unlucky. Blbě klikl. Jsem blbě klikl, ty vole. No to nevadí, já už mám slevu u policajtů. Já mám u policajtů slevu, je to v pohodě, chat. Je to v pohodě, vysral jsem se, ještě 33 vteřin musím čekat. No nic, tak si zdřímnu a jdu se vychcat za kýma. Menu. Tak, padáme z basy. Tak, policejní sklad. Jo, 0 kontrabandu bylo zabaveno, no jasně. Ještě, že už jsem s kýma domluvený. Tak, nemůžu ještě něco sničnout? Spolupráce 2. Toho trola tady potřebuju, no. Na toho trola potřebuju... Na toho... Jménem naší banky vám velmi děkuji. A užijte si této odměny. Děkuji. O můj bože, Radus. Je El Diablo. Tak na nové rameno na mikrofon skromný příspěvok z Bratislavy. Děkuji strašně moc za tak velký příspěvok z Bratislavy, Radus. Děkuji strašně moc, šéfe, no tak to si tady dáme. To si tady dáme oslavný pití. To si tady dáme oslavné pití pro takový altruisty. Raduzi, děkuju převelice za takový velký částky. Děkuju strašně moc, šéfe, do prdele normálně.
Kdybyste mi řekli, že někdo bude posílat takové pálky za hraní videoher, tak bych radši... Vy víte co. Děkuju šéfe, děkuju strašně moc. Děkuju Radus. Zdravím do Bratislavy. Zdravím do Bratislavy. Děkuju šéfe, děkuju strašně moc. Teď se to hodí. Teď se to hodí na všechny ty refundy, které přišly chat. Bylo pár refundářů. Děkuju šéfe, děkuju. Jsem albánský virus. Zmizni. To děláš 10 let, je to tak no. Tak odevzdáme loop. Já potřebuju. Chci, chce se mnou mluvit? S tou rukou to vypadá na dlouho, budeš to muset vzít na mě. Když ti dojdou pak klíče, stav se za mnou, já ti nějaký dám. Žádný pak klíče mi nedá, protože Bruno pořád se mnou ještě nemluví. Chat, když máte... Chat, Liboros od Bejra dostává každý měsíc 12 000 důchod a pořád je to bezdomovec. Stopíš, pane, tak nějaký speciální... Pracička s Bondem je vyřízená. Bond má další tip. Proč tady není možnost? Pašerák 2, yes, při začení ti nebudeš zabaven žádný kontraband, ale to nebyl ani tak už. To nebyl ani tak už mi zabaven žádný kontraband, ale to nevadí. Máme další perk. Je to takový speciální likér, Sandro. Já doufám, že už dostanu úkol na tu... Starožitnosti! Oh yes, oh yes! Co mu musím dát? Zajímavá starožitnost, tak to není ono. My potřebujeme... historickou truhlu, do prdele. Kurva, to mě sere, já to nikdy nezískám, já musím za Anatolim ještě. A potom ještě ten jejich... Je to urovnat tam s nima. Strašná ta truhla. Strašná. Možná ji tady ještě někde najdu. Zajímavá starožitnost. Guten Tag. Dobrý den. Guten Tag. Ahoj, chci být slavný. Už seš, kamaráde. Co je? Už seš. Kolik stál tvůj mikrofon? Dohromady ze vším všudy 20 000. Asi se to nevyplatilo, ale čertovem, snad mi vydrží do konce života tenhle ten mikrofon, no. Potřebujete. Starožitná truhla, už se tady o ní snažím několik hodin. Historická truhla. Tak, máme to, Jamesy Bonde. 150 korun. No já to s Brunem mám smůlu. Děkuju Raduzi ještě jednou. Děkuju Raduzi za tak velké dono. Děkuju, seš Rothschild dne zaslouženě. Prácička je hotová. Autorádia 3 kusy, 600. Tak a za chvilku možná bude další prácička. A já myslím, že s tím Brunem už to nesrovnáme, chat. Brunem už to, dejte vykřičník mikrofon, tam máte veškeré info. Ale nezapomeňte na vykřičník P. No jako na 100% to asi nedohraju hofíku, protože jsem si posral Bruna, protože jsem spolupracoval s policií. Takže to je problém. Ale já už vesměs mám všechno hotové, dá se říct. Ještě toho trola, protože já už vesměs mám všechno téměř hotové. Takže uvidíme ještě. Dáme tady ještě nějakou žebročinu. A máme abstiáček. Ty kombuchy jsem si nekoupil, takže počka, dáme si rum cajza.
A když už jste mi tady skočil, tak dávejte nějaké peníze. Měj se, Elinorové. Tam se o tebe bacha. Tak počkat, kombuchu koupíme aspoň 10. Tak 9, no. Ti přinesla práce s Bengama, vůbec nic, je to k hovnu. Myslíš, že tě nevidím? Je to k hovnu. A co dělám jako? Ne. Co dělám? Jebe ti? Tím policajtům jebe, já bych chtěl nahlásit. Zákona, stůj. Děje se něco, bránit se začení, napadnout strážníka, mocný úder. Policie mě... Je tady někdo s houbou Tough Life, já bych rád oznámil bug. Já jsem našel bug chat. Protože když policie, když se s policií dohodnete na tom, že... už vás nebudou kontrolovat, tak vás nechají gauneři a ne policie. Tak autorádio už nemám. To není creepy. Si koupí... Ne, to už nepotřebuju. Přejete si. Já to potřebuji asi z toho questu, já nevím. Jediný, co mi zbývá, je ta historická truhla. Jsi byl v útulku, tady žádný útulek není. Žádný útulek tady není, lhali. Počkat. Co si myslíš, jo, tady už jsem byl. Pan Burian? Nečum. To ne, Mike Brave. Není bug, to je feature. Jo, jasný. Jistě. Ten útulek fakt existuje? Kde je útulek? Mohu ti nějak pomoci? No a jak říkám, Hobomakere, já jsem se domluvil s policií, že mě nechají bejt. Už. A místo toho mě nechali gauneři a policie po mně pořád jde. To znamená, že policie jsou gauneři vlastně. O můj bože, to je hluboký. To je hluboký. Počkej, já jsem ještě za Monťákem chtěl skočit pro ty izolepy. Kde je tady útulek? Proč jsem ho ještě nenašel? Počkej, já tady musím ještě skočit za těmi kábry. To je ta feature, no to je ta feature, no. Tak, děkuji, 11 800. Jak jde čorka, zlodějna. Mám skoro zlodějnu next level. Tak jdeme krást. Zatracený featurey. Tak, nová úroveň zloděj, sweet. 12, ty jsi přefarmenej, jako trošku jo, no, ale jenom trošku. Bych si měl od každý věci v každém krámu koupit aspoň jednu věc. Já tady jdu ještě za klukama, protože já tam musím ještě vyřešit ten případ s tím Tondou. Hobomaker, jde ještě nějak si zpřátelit Bruna? Mazal nic. Tu Tondu, kdo z nich je Tonda? Aha, Tonda je jinde. Jo, Tonda, ty vole, já vím, kdo je Tonda. Já jdu ještě za doktorem Krásným, jestli mu nemůžu něco dát. Sběratelský kousky nemám žádný. To je k hovnu. Ten mi nic nedá. Kurva, kde je ta historická truhla? No, policie po mně pořád jde. Pořád po mně jde. I když jsme domluveni, už jsem si je podplatil a gauneři po mně nejdou. I když jsem si znepřátelil Bruna. Šílené. Tak, Tondo. Spor s Brlohem. Typické haraburgy. Dones Tondovi dvakrát, pokud máš situaci způsobem vyřešit, můžeš použít lest. Epické haraburgy.
Jo. Tak já to donesu Strukovi radši. Ano? Jo, fakt je to opačně, no, Hobomakere. Policie řekla, že už mi nechá být. A místo toho mi nechali gauneři. To rádio se vždycky... Ty vole, to je jak rychlá krádež, už jebe vám. 150 a značková bunda. Kradení aut OP. No jo, klasický řidič s džinem. Podívám se. Tak. Mějte se. Tak počkat, já potřebuji koupit ty dvě látky a dát to Strukovi ještě. Jen tak pro radost. Co si přejete? Paní Spurný, koupím dvě látky. Jo, a tady můžu koupit i hned ty izolepy. To už je dobrý. Takže to vyřešíme dva v jednom. A takže jdeme za tím, ať mi... Já chci totiž mít všechny perky ve hře, víš, Hobomakere, jdu na to, že chci mít všechny perky. Ale nevypadá to dobře. Protože nemůžu najít historickou truhlu, ale to myslím, že bude v jednom questu pro toho Cigoša tam, během krádeží. Ano? A... Ale problém je... s tím Brunem, no. Nesničujte, čet, jestli vám můžu něco doporučit, nespolupracujte s policií, nedávám to absolutně nic. Vojta to se mnou nechtěl hrát, Wolfíku. Tři knihy. Izolepy. Chmaták! Takže už mě... Ne, ještě můžeme mluvit o čorce, ale... Už máme chmatáka. Co vlastně dělá chmaták? Ukryt, uzdravování. Jo, to nic. Dělá chmaták. Tato schopnost. Nemám ještě lupiče. Nemám trola. A jinak už mám všechno. Ty chmaták. První zvolený lup bude instantně uznut. Dobrý. Takže jedině lupiče nebudu mít. Na zdraví, ať služí! Ať služí! Radu si, díky za to 200 pádio, šéfe. Má vytipovaný auto, Autorádio Deluxe. Kažte. To nic. Historická truhla. Autorádio Deluxe. No, tak to vím, kde je. Děkuju Raduzi strašně moc za to 200 pádio na zdraví. Ať služí. Ať služí, šéfe. Díky strašně moc, pane. Díky strašně moc za takovou obří pálku. To si dáme ještě trošku dobrého. Historická truhla je random od Natalieho Meissnera, jasně no. Jednou jsem ji ještě měl jako quest pro tohodle cápka. Abych to vykradl z domu. Tak prostě budeme zkoušet Anatoliho a Rejska. Kolikátý den máš za sebou, druhá sezóna, den 2. Hobomakere, nikdo tady psal... Je na něco přežít všechny tři sezóny? Bude se pak ještě něco měnit, Hobomakere, nebo zatím nic? Dalšíma sezónama. Jake Paul vyhrál v první minutě. Ben Askren si odnesl $1,000,000 a šel domů, takže si myslím, že je spokojený. Jo, Matesu si pokročil jsem dost. Takže už jenom trola, no. Takže už jenom historická truhla, tohle to je to Auto Deluxe. Tohle není Auto Deluxe. Tam je Auto Deluxe. Tam máme Auto Deluxe.
Mám tady ještě nějaký starý zbyt. No tak to je vážně auto deluxe, ale... Autorádio deluxe, beru všechno. Snobské sako, no jasně, nějaký businessman. Co potřebujete? Žijí tři sezony, goal pro survivalisty. No a kde, tady je fakt ten útulek Homemaker někde? Jo. Tady funguje útulek? Ta lepka není creepy. Na zle. Chceš něco? Bohem. Jdu zkusit ještě Meissnera. Když se naučím kradení aut u Bruna. Tak honem. U Bruna. Vole, ta první epizoda má docela dobrý views, Hobot of Life, asi bych měl pokračovat. Ten lupič by měl být u Bruna, no, to je asi jediný perk, který nese ženu. Je to v prdeli. Majstere, měj tam tu truhlu, prosím tě. Máš se? Nope, epické haraburgi. Já potřebuji tu creepy rakev, pičko. Děkuju Raduzi za to 200 pák, jo, ještě jednou šéfe, děkuju. Děkuju strašně moc, zabiják, já nevím, jestli ten Viktor mi odpustí. Viktor podle mě už mi neodpustí. Viktore, odpustíš mi? Yeah. Ať táhnu do prdele, neodpustím. Je zapadlý za takovým podchodem v té ulici, kde nic není. Když se postavíš čelem proti malému nádru, když se otočíš od 90 doprava, vyrazíš tou ulicí. Malý nádro? Jaký malý nádro? Řekni mi nahoře vpravo nějak zkus. Tohle to mi nic neříká. Dobrý den. Aha. Myslím, že mám. Teplo už mám a něco ještě nemám vymaxované. Jsi hamburger. Mám dva ty talismany. A jo, ten se hodil ještě, to jsem ještě neměl. Dobrý. Já vím. Nemá nic creepy, to malé nádraží. Malé nádraží, nevím kde je asi. Nevím, co myslíš. No jasný, Rogo, u největšího krasavce seš. Tak, jdeme ještě Štrukovi odevzdat ty věci. Asi bychom si mohli koupit ty kalhoty. I když líbí se mi, jak každý obdivuje, že mám 11 000 momentálně. Je ještě za rejskem, že bychom skočili, jestli náhodou nemá něco levnějšího na prodej. No, ale nevím. Dívejte se, jak je to lehké zarobit cash chat, jo. Tomu víte, dáte konverzaci, že brát boom a máte 66. Musím ještě rejska pro jistotu, jestli to nemá levně nic. To jsou čtyřky, ne, to jsou dvojky. Jo, to je to okamžitý okradení té první věci, to je nice. Co chceš? To je hodně dobré. Hodně dobrý ten chmaták, kurva, unlucky. Kus Mildo. Čo za run jdeš? Jedu run, že chci všechny perky. Co je? Chci všechny perky ve hře, ale na to potřebuji historickou truhu. S Bohem.
je to něco? Babišová zmijovka. Mě až teď vlastně docvaklo, že ta zmijovka je dělaná podle Babiše, jaký měl na sobě, že? Propadl jsem gamblingu a jsem hodně v mínusu. Počkej, jak to mám chápat, Mildo? Potřebuješ založit? V čem gamblíš, Mildo? Prosím? Mildo, potřebuješ zavolat do Bohnic na adiktologii. CSGO gambling. Jsem asi 5000 minusů. Oh shit. No jistě, CSGO gambling. Před proti kasínu nikdy nevyhrajete, kdy vám to dojde. To asi budu muset projít celé to město, já jsem to asi ještě neprošel. 5000 pohodka. Jsem dostal u krále dezolátů, no musíš se ožrat. CSGO skin il mao. Tak to má fakt špatný věci. Už si rentier, zatím ještě ne. Co chceš? Už mám ale hodně loven. Naschle. No jistě no, Mildo, tak to funguje. Prvně vyhraješ a myslíš si, že jsi nesmrtelný. A potom se to otočí, rouška. No prosím, no prosím, no ještě, že tu je. Ale není to FFP2, to je obchod. Myslím, že tady vzadu jsem ještě nikdy nebyl. U toho Artix se to vypadalo tak snadno, ne, asi Artix otevíral dokonce ty bedny nohama. Dokonce to otevíral nohama a nakonec nic z toho. Tady jsem nikdy nebyl ještě, myslím. Mě zajímá, co je tady za obchody. No. Ale zajímají mě více peníze Tommyho Angela. Naschle. Tady není něco zajímavého. Tady nic není. Bych chtěl nějaký kasino tady. Má to veliký potenciál na zlepšování ještě, no. Další rádio, antibiotika, proč ne? Jo, za tím Martym jsem chtěl skočit. Jo, tráven, to vyřeší kombucha. Čest! Cítím, že konáš rituály, to je dobře, velmi dobře. Mě se u něj asi zvýšila důvěra opět. Servus! Mě může naučit CRISPR, mě by zajímalo, co je CRISPR, ty vole. CRISPR to bude nějaká bomba. Ale získat 100 důvěry u něj je velmi obtížné, to byste museli dělat satanistických rituálů jak kokot. Byl jsi u toho malého nádra? No. Jo, tak tohle to je to malé nádro, okej. Okay. Bohem. Čet, jsou tady nějací vyléčení gambleři? Jako já nebudu lhát, já si taky občas dám gamble, ale jen tak pro radost, jen tak pro radost. Můžeme mít to. Musíš začít streamovat co s Mildonou. Tady jsem snad nebyl ještě. To je těžký, to se mi líbí, kutilský odpad. Ale hej, to se mi... Ne, mě chybí už vlastně jenom jedna bizární věc. Ale ty věci vůbec nepotřebuji, já potřebuji jenom jeden bizár. Já dneska 120 000 na Jakea, easy profit, dobré. Já jsem neměl koule si na to vsadit. Je to někde blízko, ten útulek? Fakt ho nemůžu najít. Ale hádám, že je někde i tady asi. Protože tady je jediné místo, které jsem ještě neprohledával. Aneščina psa máš v inventáři. Když tě zabásli. Tady
které jsou na druhé straně města od útulku. Takže bychom si koupili nějaký ty legendary kalhoty. Legendary kalhoty. Existují vůbec nějaký legendary boty, protože mi se zdá, že jsem neviděl červené boty. Oh, oni je slevnili na 7,5. Tak to je dobrý. Tak to je dobrý, máme legendary kalhoty. Máme ale plné sklady. Snadný prachy. Co jiného umíš? Musím něco vyhodit. Ty vole, to jsem nechtěl. Enistre, děkuju strašně moc za toho zbrusu nového saba šéfe. Děkuju strašně moc, pane. Díky šéfíku, díky za toho zbrusu nového. Willkommen. Děkuji. Knife or easy 100% profit. No jo. Unlucky, Mildo, unlucky. Zůstaň radši u klasik, jako je Rentier. Kup legendary lodičky. Hobo mistře, jsou tady nějaký červený boty. Že červený boty, to je to poslední, co mi zbývá. Do full legendary setu. Proč škytám? Užijem HD na zastávku nádraží. Vlevo dole, okej. Okay. Tak, máme tady Radio Deluxe. Speciální autorádio. Já už mám u něj důvěru jako maximální, no, ale bohužel Bruna už mám v prdeli. Kurva, já se asi to nenaučím všechny ty perky. Servus. To je v říti. Bruna už si nespravím do prdele, já nebudu mít všechny perky achievement. Unlucky chat, docela unlucky. Teď máme roušku. Kde je ta rouška? Tady mám. Tak si dejte na hubu. Prosím. Dejte si nebo blíž. Na hubu. Mám si dát na hubu. Tak si vystupte, volám. Jaké máš to do nyní? Ty vole, to je docela dobrá otázka. Díky Andy za tu pajdu, jaký je Max Dono nyní? To myslíš dneska nebo všech dob? Tak je rád provedu mou historii. Donate, jestli chceš. Díky strašky moc za tu pajdu, šéfe, velice cením. To vypadá na restart. No, vypadá to na restart na... Abych nespolupracoval s policií. Díky Andy, díky šéfe, díky za tu pajdu. No dneska máš dole vlevo, Max, dneska je 897 od Legendary Raduse. A nejvíc všech dob, to nechtějí radši vědět, to je až moc. Ty legend boty bychom mohli ještě přidat, no nejsou tady žádný Legendary boty. Nejsou tu. Ano. Tak jdu odevzat ještě tenhle ten quest. Jdu ještě za Štrukem. Je tady všechno legendary, jenom ne boty, no. Ano. Takže okamžitě přidat legendary botasky. Počkat, služby, autorádio, to je nějaký tady vlevo. Sadil jsem na 3 necapecká, dobré. No tady to máte, kolik je největší dono, Rothschild roku Kubiš, 309 000. Dobrý den. Co vám mám na to říct? Proč nechci kupovat mrtvý kočky, sakryš? Tak, díky Andy za tu pajdu, díky strašně moc, šéfe. Ale unlucky. Snookers. Tak, díky. Tady by mělo být nějaký legendary automobilový vozidlo. Legendary.
Jdeme, Radio Deluxe, no jasně, ještě tam má kuře, to je taky satanista určitě. Taky dělá rituály. Tak, ale rádio ještě vezmu, proč ne, luxusní vínečko, nevím co s tím, ale dobrý. Ale dobrý. Podívám se. Nesničovat policii. Zkazilo mi to můj All Perk Run. Debilní Bruno, ty vole, debilní Bruno, kokot sničující jsem. A ještě místo policajtů mě nechávají gauneři. No to jsem neviděl. To jsem neviděl, čediště. Na skle. Ale rychle. Tak, musím... Budu doufat, že zítra... Já nevím, jestli ještě můžu mít lepší věci. Lepší věci už jsou jenom lepší batohy, bych řekl. No. Jinak už nic. Můžu, ještě tam jsou ty batohy za 10 000, ale to nevím, jestli už na to mám koule. Bych musel zarobit nějakých 30k. Oh, dobře. Za jak na to nádraží? Jo. Tak. Úplně dole vlevo, nádraží jich. Tak, proč nehraješ My Summer Car? Protože to je sranec. Tak, tady někde by měl být ten... A! Ne, to není útulek. Trezory, zámky... Tady někde má být útulek. Kde je to kasino do prdele? Tady nic. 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 Open the door. To byla ta ulička. Tam už jsem byl několikrát, ale... Tam už jsem byl několikrát, mi přijde. Ty vole, tak ten, to vůbec to nevycházelo. Tam už jsem jednou byl, myslím. Když jsem hledal toho novináře. Tak jsem tam párkrát byl už. Ukažte. Aaaa. Várnici, vy se teď hodili. Tady mám. Tak si dejte na hubu. Prosím? Dejte si nebo blížte. Na hubu. Mám si dát na hubu. Tak si vystupte, volám. Zadíkuji, jestli nic nekopím tomto to dneska, nyní ne. Aha. Vořech nebo německý ovčák? No to si děláte prdel. Let's go chat, kupujeme. Kupujeme vořecha. Kupujeme 100% vořecha. Vořech, sorry chat. To do prdele. Legendary dogísek. Máme legendary dogíska chat. No to mě poser. Počkat, to mě poser. Dvakrát Andy tady hodil pajdu, aby oznámil, že přijde Top Dono a pak poslal Top Dono. O můj bože, Andy, děkuju strašně moc za Top Dono, do prdele práce. Děkuju strašně moc za 9 kileček a ještě za tu, ježišmarja, ticho buď. Ticho, jenom se na tebe napiju, Andy, díky šéfe, díky. Dobré to je, Andy, do prdele. Ticho jsem. Děkuju moc, pane. Už jsem ticho. Díky, šéfíku. Díky. Firdank. Mein Führer. Děkuju. Tak, to bylo pěkné. Já si myslím. Ani slovo už, Andy. Děkuju. To je všechno, co ti řeknu. Děkuju, šéfe. Chceš, abych ti řekl na srdci ještě, nebo co máš rád? Jak chceš, co chceš, aby ti lidi říkali? Dobrý. Jaký je ten tvůj fetiš? Děkuju, šéfe, děkuju. Už držím hubu. Ale děkuju. Rituály. Mě by fakt zajímalo, co ten satanista má na tom maximálním levelu k dispozici. Fakt by mě to zajímalo.
soft a soft sadomaso. No ale ve... Myslím jakožto... V mluvené podobě. V mluvené podobě, Andy jsem myslel. Chyba konverzace, skoro další level, let's go. Mám sekeru, ta je nejlepší zbraň ve hře, ta sekera. Tak, jdeme odevzdat quest tady ještě. Jdeme odevzdat quest. Látky z fortu. Tak, vyřídím. Dáme mu čůčo. Tak. Slabý čaj. Jo, tady se můžu vysrát. Dobrý. Dobrý, takže mi zbývá už jenom čekat, až u Meissnera nebo Anatoliho budou ty věci. Na jaké úrovni máš žebrání? Žebrání level 10, konverzace 10 plus 3. Mě by zajímalo, jaký je maximální level tady. V žebrotině. Pak už budete mít 100%. Stop, píšte prýnč. Ponožky v sandálech jako legendary boty, oh no no. By bylo docela dobrý. No do prdele, Radus ho porazil. No to je v prdeli. Tak ten bude bez, ten... Necháš pana ovčáčka v útulku? Nenechám, chat, nenechám. Takhle, tak předávnou do třetice. Děkuju, Raduzi, ještě do třetice za 200 pádio seš, opět Rothschildem dne, to Andy bude pořádně nasranej, milovník lehkého sadomasa a velký altruista. Raduzu, děkuju strašně moc, šéfe. Děkuju strašně moc, šéfe. Za to 200 pádio. Děkuju, pane, děkuju strašně moc za to. Velice cením, díky. Ach, kurva. No tak, to je v prdeli, Totok. To je v prdeli, už si jdou porovnávat pingoury. Už si jedou porovnávat. Aj. Ani mi ne, ne. Počkat, já mám ještě dát epické haraburgi Tondovi, jo, jasně. Kde to je? Jo, tam. Andy, děkuju strašně moc za to 200 pagio a Raduzi, taky za to 200 pagio, tak... Tak za vás oba, šéfe, to budou refundy za zítra, chat, to budou refundy. Děkuju, děkuju převelice. Tak na vaše, pánové, tak ať žije lehké sadomaso. Ať žije lehké sadomaso, hoši. Já bych měl jít na ten... Já bych měl jít ještě na ten na úřad práce, protože já jsem neskoušel všechny ty roboty tam. Děkuju, pánové, děkuju, Andy, Raduzi. Ale vítěz může být jen jeden, jako včera Jake Paul nebo Ben Askren. Kurva, na skle. Dobře, Andy, dobře. Děkuju, Andy a Raduzi. Ale už končím. Andy to nemá rád, když mluvím. Andy to nemá rád. Chat, zítra refundy. Tak. Jake Paul. Jako Ben Askren vůbec neboxoval, no. On byl rád, že si... Ben byl rád, že si odnesl svých milion dolarů a zas šel. Tak, jak jde čorka? Zloděj plus 200. Sweet, sweet Jesus. Mám zas plný sklady? Kurva, co? Čeho nosím tolik? A už je mi to jasný. Velká potřeba se hlásí. 40% teprve. Tak ještě to odevzdám Tondovi. Ano. Tak, ten už nic nepotřebuje. Tak, už zase nemám žádné questy. Už jsem asi udělal všechny. Nevím, jestli ještě policie něco. Aha. Kdo je nejužitečnější bezdomovec? Nejužitečnější bezdomovec pro tebe
Kurva. Na skle.